nákladům, ale zároveň nejnebezpečnější podniky na vydělávání peněz jsou prodej drog, pašování zbraní a výroba muzikálů. Já tvrdím, že ještě výhodnější je výroba komedie a humoru. Proč? Kolik myslíš, že jsem vrazil do loutky jají? Tisícovku. Mám jí 10 let, 500 repríz. Honorář mu nemusím platit. Stačí mi židle, stůl, obyčejný kostým. Na rozdíl od muzikálu náklady nulový. A pak za nepovedený vtip tě nikdo nezabije. Škoda. Ne. Nejlepší komici na světě mají pomocníky. Já si dělám všechno sám. A žiju a vydělávám. Mám ženský. Měl jsem 5 manželek. 10 milenek.